Tak, pauza nám skončila. Poprosím zastupitele na svá místa, poprosím o klid v sále a budeme pokračovat. Poprosím ještě organizační, jestli by vyběhlo ven a nahnalo nějaké opozdilce do sálu, pokud někdo ještě chybí. Moc nás tady není. Bych možná poprosil techniku, mám tady za prvý vyplou televizi, takže nic nevidím, jestli by šlo. Tak teďka se vám podařilo vypnout i tu druhou. Tak já zase. Rozbíjá se nám technika. A asi můžeme využít toho prázdného místa, že by pan předkladatel řekl úvodní slovo k bodu číslo 13. Budeme pokračovat dotačním programem pro oblast kultury na rok 2021. První kolo, předkladatel opět pan Stárek. Máte úvodní slovo, prosím. Děkuji za slovo. Jedná se opět o tradiční materiál, dotační program pro oblast kultury, první kolo, jsou tam dva programy, celoroční činnost a jednorázové kulturní akce. Je tam alokováno skoro 1 000 000 korun, na kulturní komisi to bylo probíráno velmi podrobně, rozhodla se alokovat větší část finančních prostředků z rozpočtu, protože kultura taky patří určitě mezi ty nejzasaženější sektory v té postcovidové době. Mám pocit, že to bylo dokonce schváleno kulturní komisí jednomyslně, takže já žádám o schválení tohoto materiálu a případné dotazy zodpovím. Tak, děkuji za úvodní slovo, otevírám rozpravu, uzavírám rozpravu, nikdo se nehlásí. Pardon? Už. Technická, pan Sedeke. Abych dal návrh na znovu otevření rozpravy. Tak prosím, ano, o procedurální hlasování o znovu otevření rozpravy na návrh pana Sedekeho. Hlasujeme pro, proti, zdržel se, teď. Tak, hlasování 44 bylo schváleno, pro 37, proti 1, zdrželo se 0, nehlasovalo 2. Máme znovu otevřenou rozpravu k bodu číslo 13 a hlásí se paní zastupitelka Hovorková, prosím. Děkuji, Hovorková, Hnutí pro Prahu 11. Já mám jenom pár krátkých dotazů. Za prvé by mě zajímalo, proč v tom prvním programu číslo 4 nepoužije kulturní Jižní město peníze z té dotace, kterou jsme jim poměrně štědrou schválili, ještě mám pocit, začátkem roku. Protože mám pocit, že z těch 11 milionů neměli moc šanci v těch prvních 5 měsících mnoho vyčerpat. Tak proč tedy žádají ještě v rámci tohoto programu další finance? A druhá má otázka se týká toho, proč je u některých těch částek 500 korun jako přiznaný příspěvek. Předpokládám, že to souvisí s tím, že se očekává, že ty kulturní akce nebudou nebo v této chvíli už nebyly realizovány, ale tak bych jenom chtěla poprosit, aby mi to někdo potvrdil. A v neposlední řadě v tom druhém programu tam byl podpořen v rámci žádosti Music Club Jižák jen pouze jedna ta akce, tou částkou větší, tak jestli to opět s tím, že se očekává, že to konat nebude, nebo se prostě zavedla nějaká dotační politika v tom, že se každému žadateli podpoří jenom jeden v nějaké vyšší částce a ne třeba více žádostí po menších částech. Tak děkuji. Tak, zeptám se, jestli předkladatel chce odpovědět. Není jasný. Tak jenom ke kulturnímu městu, to je asi dotaz na ně, já jsem si to ještě ověřoval a oni jsou oprávněnými žadateli, čili je to jakoby všechno v pořádku a tu hlavní dotaci mají primárně na provoz, tak asi mají tam člověka na dotace
Máme tam ještě další asi tři materiály, kdy žádají teda u, jak u Prahy, tak u ministerstva vnitra, tak asi prostě využili dotační titul. Jo. Asi mě k tomu nemám co víc říct. Teď ten druhý dotaz jsem trošku vypustil, jestli můžete zopakovat, paní Hovorková. Tak prosím, ještě zopakujte jednou. Že u některých těch žádostí jsou uvedeny jako navrhované částky výše 500 korun. Aha, tak pokud si pamatuju dobře z kulturní komise, tak bylo to z důvodu primárně, že komise nabyla dojmu, že ta akce nebude a na rovinu je asi jednodušší dát 500 korun, než nedávat nic a odůvodňovat to podle té novely zákona. A ten třetí dotaz, tam to bylo nějak obdobně u toho musicalu Pižňák. Tam byly dvě dotace, nebo jak jste to myslela? Já teď koukám na jedničku, tak tam mají celkem štědrou, podle mého názoru, a v té dvojice... Tam, jestli si zase pamatuju tu debatu z kulturní komise, tak podle mého názoru jeden, nebo jestli byla nějaká informace interní, tak že taky nemá proběhnout, nebo asi neproběhla ten jeden, ta jedna akce. Tak, děkuji za odpovědi. Pan Vašíček ještě do diskuze. Robert Vašíček, klub My, co tu žijeme. Já navážu okrát ještě na paní Hovorku a připomenu to, co jsem říkal předtím u sportovních grantů. Nebyl by už prostor, když nedošlo opravdu k tomu reálnému čerpání dotací, té přiznané dotace, té bývalé i teďka z těch grantů kulturních, tak jestli by nebylo možné zahájit konečně program kulturních voucherů. To znamená dát těm lidem nějakou pozvánku na kulturní akce v podobě toho, že budou vidět, že a ten voucher zdaleka nemusí být o tom, že prostě budete mít 100% zaplaceného toho představení a bude tam nějaká sleva. Já si umím představit to chvíli, kdy prostě bude třeba představení pro seniory za 30 korun a zbytek bude ta dotace, ten kulturní voucher, tak že by to přilákalo spoustu lidí na kulturní představení právě na Jižním městě. K tomu se váže diskuze, jestli si vzpomínáte, když se schvalovala ta dotace předtím pro kulturní Jižní město, tak se schvalovala s tím, že se, myslím, že jsem to tady slyšel od kolegů, že drtivá většina těch diváků, kteří chodí na představení na Jižním městě, tak vlastně nejsou ani občany Jižního města, takže my vlastně pálíme ty peníze jakoby ve prospěch kultury pro neobčany Prahy 11, což je samozřejmě špatně. Takže v tomto směru já bych to skutečně směřoval na ty kulturní účely, abychom mohli kontrolovat, abychom mohli targetovat, cílit kulturu přímo na obyvatele Jižního města, aby jsme věděli, že ta představení opravdu slouží svému účelu. Pak je další věc, že když je představení za stovku, tak jako já vím, že to dneska není žádná velká částka, ale pro ty seniory opravdu psychologicky ta stovka je hodně a když jsem se bavil právě se svými voliči na tady to téma, tak mi zmiňovali, že 30 korun by bylo pro ně vzpomínka na minulost, bylo by to pro ně velice příjemné. Zároveň jasné, že ten, kdo by zaplatil už, nebo kdyby se vzal ten kulturní voucher a zaplatil by 30 korun, tak je jasný, že tam dojde, že se toho bude účastnit. Je to prostě taková slevová akce a la supermarket. Takže chci se ptat předkladatele, jestli by nezvážil zavedení kulturních voucherů, které budou rozdávány jedině občanům Prahy 11, abychom nesponzorovali kulturu středních Čech, abychom nesponzorovali kulturu našich 650 městských částí v rámci hlavního města Prahy, protože si myslím, že to je hrozně škoda, že kulturní Jižní město i prostě kultura na Praze 11 by měla sloužit občanům Prahy 11 a naše poslání tady, abychom všechno dělali vlastně ve prospěch našich voličů, našich občanů. Díky za odpověď předkladatele. Děkuji. Tak poprosím předkladatel o odpověď. Tak zvážíme to jako u těch sportovních voucherů, říkáme to otázka finanční alokace, tak uvidíme, jak zastupitelstvo bude štědré pro rok 2022, ale já bych dával prioritu jak u sportu, tak u kultury vytvořit zázemí a podporovat ty subjekty, které v tom zázemí pak následně působí, protože oni to umí nejlépe. Tak děkuji za vysvětlení a pan Kos mladší v diskuze, prosím. Tak Kos Piráti, já budu teda tady polemizovat s panem Vašíčkem k tomu, co řekl, jak byste chtěl, no vy jste v podstatě řekl, že byste chtěl
to omezit jenom pro občany Prahy 11, respektive aby to bylo, aby to nebylo pro neobčany Prahy 11, jako uvědomme si, že jsme součástí nějakého celku Prahy, jako vy jedete určitě za hranice Prahy 11, za kulturou nebo za jakýmkoliv jiným, za jakoukoliv jinou třeba službou nebo zážitkem a využíváte prostě toho, že se to nachází na území jiné městské části, tak stejně tak k nám můžou mířit občané, ať už Prahy 4 nebo okolí, nebo je to Středočeského kraje, prostě bereme to, že jsme součást nějakého celku, nechceme se asi izolovat, chceme, aby jedenáctka nebyla jenom ta králíkárna, tak mi tady ten nápad nepřijde úplně vhodný, jako teď to nechci brát nějak útočně, ale prostě mi to úplně nepřijde vhodný tady selektovat, pro koho mají být kulturní akce spořádaný na Praze 11. Děkuju. Tak, děkuji za příspěvek a ještě pan Vašíček, druhý příspěvek. Já děkuji, Robert Vašíček, klub My, co tu žijeme. Já děkuji kolegovi Laďovi Kosovi mladšímu za tu jeho poznámku, protože čistě upřímně, já cítím, že to je dobře, že to řekl. Vysvětlím, jaká vnímám kulturní ušer. Kulturní ušery vnímám tak, že bude to pro všechny občany, to představí, tak jako dneska. Bude třeba za 100, za 120 korun. Ale ten kulturní ušer sníží tu cenu z těch 120 korun na 30 korun, ale pouze těm občanům Prahy 11. Takže kdokoliv z Prahy 6, z Prahy 4 může přijít na představení za 120 korun, ale jenom naši lidi z Prahy 11 budou mít to představení za 30 korun. To je vlastně jakoby účel těch kulturních ušerů. Neomezit to tak, že by k nám někdo nesměl chodit, že bychom tady měli jako kulturní apartheid pouze pro obyvatele Prahy 11, ale pouze pro obyvatele Prahy 11 můžou čerpat peníze, o kterých rozhoduje zastupitelstvo městské části Praha 11. A tady vlastně občanka mi upozornila, děkuju za to, že vlastně KC Zahrada, která je stěžejním kulturním centrem kulturního jižního města, tak vzniklo na bývalé mateřské školce a dneska bylo tam hřiště a dneska v podstatě děti si nemají kde hrát a my se tu potýkáme s takovou tou vlnou dětí, husákových dětí. Já jsem taky jednou z husákových dětí, taky mám teďka ještě děti na poslední chvíli. A řešíme prostě, že tady nejsou školky, že těch školek je málo. Víte, že zkrátka teda kultura, když už zabrala ten prostor pro ty děti, tak by bylo dobrý vrátit takoby ten prostor nebo vrátit tu kulturu těm obyvatelům, aby za to něco dostali. Aby opravdu KC Zahrada sloužila hlavně obyvatelům jižního města. A schválně se běžte podívat, jenom taková pikoška, prostě vezměte si program na kczahrada.cz. Běžte se podívat, když je nějaké večerní představení, tak tam vidíte, jak tam najíždějte auta těch Středočechů, jak míří na ty představení. Já jsem je tam potkal, jsem se jich na to opravdu ptal, jo. Nebudu se tím jmenovitý, protože to jsem neřešil už, jako taková tajná policie nejsem. Ale tak jsem opravdu, jak se jich jako ptal, odkud jsou a bylo tam hrozně málo lidí, co by byli z jižního města. Jo, takže v tomhletom ohledu si myslím, že kulturní ušery by právě sloužily k tomu, že když už dáváme peníze do kultury na Praze 11, tak by bylo skvělý, kdyby ty peníze šly na kulturu pro občany Prahy 11. Myslím si, že to je super pozitivní řešení, takže provádí kuse, nijak to neomezuje to, že by jako nesměli neobčané Prahy 11 chodit na ta představení. Jasně, že můžou, ale až jdou za plnou částku. Ale nám prostě jako občanům Prahy 11 budou služit kulturní ušery. A abyste viděli, jako, že to má být naprosto čestný, tak se prostě dá nějaký termín, kdy se ty ušery zveřejně na internetovém pořadníku a kdo se dřív přihlásí do určitýho termínu, třeba 16 hodin odpoledne, tak ten prostě, kdo dřív přijde, ten dřív mele. To je naprosto čestný. Ukradli jste nám školku. Já prosím za pozornost. Sále. Děkuju. Jenom technicky není to voucher ani fusher, ale voucher. Rouška mě možná trošku zkresluje, děkuju. Voucher. Děkuju. Tak pan Vrkoš, technická, nebo... Já jsem se chtěl zeptat na to samý, že to není voucher, ale voucher, jako, jo, omlouvám se. Dobře, děkuji, pan Farmačka taky stahuje, dobře, tak pan Jaroš, diskuze. Děkuji, Jaroš, HPP 11, KDU ČSL, s tou výslovností je to někdy složitější, vzpomeňme si na puzzle nebo puzzle nebo tak, ale co se týče těch poukázek, voucherů, tak doplním totéž, jako jsem, toto jsem říkal u těch sportovních. Aby nevznikl dojem, vlastně, že ty kulturní vouchery nebo ty kulturní poukázky automaticky znamenají nějaké slevy jakoby supermarketové, tak ty poukázky mohou
ty poukázky mohou sloužit právě i k tomu, podobně jako u toho, pardon, já docela se mi hůř mluvím, že slyším dost hlasů od jinu. Prosím, klid v sále, tam technika tam ruší, prosím. Pane Saláte. Děkuju. Děkuju taky. Tam právě jde o to, že podobně jako u toho sportu, samozřejmě kulturní poukázky nějaké, pokud by se něco takového zavedlo, tak je otázka, komu všemu to distribuovat a jakým způsobem. A jedna z těch cest je právě také podpora vztahu dětí ke kultuře, to znamená nejenom by mohlo jít o to, o nějakou slevu, s čímž teda spíš já nesouhlasím osobně, ale že by to mohla být právě taky poukázka třeba pro školní děti na to, nebo školkové děti na to, aby mohli tu poukázku, dejme tomu 1000 korunovou na rok, uplatnit v rámci zušky a podobně, protože je to úžasné, když děti mohou se takhle hudebně nebo divadelně vzdělávat. A jenom to je jedna věc, druhou, kterou připomenu, co se týče ještě toho divadla nebo toho, že by návštěvnost byla z jiných městských částí nebo ze středních Čech, tak v tom souhlasím s Láďou Kosem, protože nemá smysl takhle nějak to kontrolovat. Lidé, kteří tady žijí, kteří tady bydlí, tak samozřejmě mohou tady žít třeba desítky let a nemusí být občany Prahy 11, mohou mít z jakýchkoliv důvodů trvalé bydliště třeba v Praze 4 nebo v Praze 15 a znemožňovat jim tím nějakou myšlenou slevu taky nedává podle mě smysl. A to je asi všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Děkuji. Tak děkuji za příspěvek. Teďka vidím technické paní Janečková první. Blanka Janečková, Topstan. Já bych chtěla jenom technicky doplnit, pokud bavíme o dětech MŠ a ZŠ, tak jenom upozorňuji nebo připomínám, že Praha 11 má takovýchto dětí a žáků do 15 let 9 tisíc. Děkuji. A u nás je tisícovka. Děkuji. Pan Vašíček, technická. Ano, já fakticky doplním tu informaci od pana Jaroše, že skutečně ten, kdo zde nemá trvalé bydliště, tak zde neplatí daně a nepřispívá na ty granty. Děkuju. Paní Janečková ještě? To chce doplnit, nebo? Ne. To byl omyl. Tak prosím, vypněte si mikrofon. Děkuju. Tak, pan Mareš, standardní příspěvek, prosím. Mareš, tam to pan 9 stán. No, já bych se tady toho velice obával, ačkoliv se to asi obyvatelce hroje líbit, ale my se v tuhletu chvíli bavíme o dvojích cenách. O dvojích cenách. To znamená, že v podstatě ten, kdo přijde s nějakým vním voucherem do KC Zahrada, tak se bude muset prokázat občankou. To je, ano, bude se muset prokázat občankou, jelikož já když dostanu voucher, já ho můžu dát komukoliv. Pozor na to, jo. Takže se bude muset zaprvé prokázat občankou. A můžu říct, mně osobně by se nelíbilo, kdybych jel na nějaké divadelní představení do divadla na Jezerce nebo někam, že bych musel platit jinou cenu, jenom proto, že jsem obyvatel Prahy 11 a Prahy 4. Proti tomu já bych teda velice brojil a my vlastně teďkon tady to chceme prosadit pro Prahu 11 ani náhodou. Tak děkuji za názor. Pan Vašíček, technická. Faktická, doplním kolegu Mareše. Voucher, pokud dostane obyvatel Prahy 11, tak už potom je úplně na něm, co s ním udělá. Děkuji. Tak, pan Jaroš ještě do diskuze. Já bych k tomu ještě portu souhlasím s panem Marešem, že toho bych se také bál. A jenom bych tak to přirovnal k tomu, co si tak vybavuji z programu SPD, prezentovaného před volbami nebo v rámci nějaké politické činnosti tady, tak myslím si, že pan zastupitel Vašíček mluví dost dlouho o tom, že je proti modrým zónám a proti tomu, aby když jede někde jinde po Praze a chce tam zaparkovat, takže by měl platit, proč by tam měl platit parkovné, když je občan Prahy, tak bych to tak jako připodobnil právě k těm kulturním voucherům, že si myslím, že taky nemá smysl to právě kastovat na to, kdo je z Prahy 11 s trvalým bydlištěm a kdo ne. Jsme přece občané Prahy a
I co se týče třeba lidí, kteří bydlí za Prahou, tak si myslím, že nemá cenu jim nějak upírat nárok na to, tady za nějakou přiměřenou cenu navštívit kulturní představení. Děkuju. Tak děkuji, ještě technická, pan Vašíček. Jenom fakticky zareaguju, nezareaguju, ale fakticky doplňuju, že mobilita v podobě modrých zón není souvislá s kulturními kulturní vouchery. Já se omlouvám, to vůbec nesouvisí. Že to nesouvisí. S tématem, tak jenom upozorňuji, že to nesouvisí. Děkuji, nikdo další se nehlásí, ukončuji diskuzi a zeptám se předkladatele, jestli chce závěrečné slovo, prosím. Krátké, ano, k těm voucherům. Zazněly tady zase dva příklady, jenom teda stovku každému obyvateli Prahy 11, tak to je 7 milionů korun, anebo tisícovku každému dítěti na Praze 11, tak to je 9 milionů korun. Tak si to prosím uvědomme, dneska tady rozdělujeme ani ne milion korun, že ten okruh žadatelů je samozřejmě důležitý, ale vychází i z nějaké té finanční alokace. Takže já pro dnešek tedy prosím o podporu tohoto předloženého materiálu. Děkuji. Tak děkuji, poprosím návrhový výbor. Budeme hlasovat o návrhu usnesení tak, jak je předložila rada, to znamená i s nezmíněnou přílohou. Perfektní. Takže prosím o hlasování bodu číslo 13, dotační program pro kulturu. Hlasujeme pro, proti, zdržel se. Hlasujeme nyní. Hlasování číslo 45 bylo schváleno, pro 38, proti 0, zdrželo se 1, nehlasoval 1.